jak jsme se sem dostali. Co je to? Doufám, že tam bude něco dobrého. Tyjo, to je bomba. Lehni si, teď vybouchne. Asi není funkční, něco je špatně. Já rozumím, to je sladká bomba. Wow, je tak dobrá. Opravdu výbušná chuť. Mazec. Nemůžu se zastavit. Chci víc a víc. Taky bych to chtěla zkusit. Ne, je to všechno jenom moje. Tyjo, jak se to všechno tak rychle snědla? Zbývá poslední část. Tohle je poprvé cením stopky. Až se velmi chutné. Všem to doporučuji zkusit. Počkej, co je to za zvuk? Slyšíš? Jde to odtud. Co je tam? To je pravá bomba. Jo, ta nejopravdovější. A pomoc! Co se to děje? Tyjo, koukej. Ahoj, slyšela jsem, že to někdo žádá pomoc. Nebojte se, já vás zachráním. Má speciální pásku. Tak, nyní jste v bezpečí. A co je tohle? Jsem zvědavá, jak brzy vybouchne. Nemám páru, ale musíme si pospíšit. Ví někdo, jak se ty tlačítka používají? Oj, vypadá to, že jsem všechno spackala. Moje práce se skončila. Ahoj. Páni, tak vysoko. Mary, co máme dělat s tou bombou? Uklidni se, mám plán. Tohle je to pravé. Mary, to nepomůže. OK. A tohle? Jistě, že ne. To by se nezaděčíš. A co tohle? Ne, dej to rychle pryč. S tebou je teda nuda. O, našla jsem. Tohle by se rozhodně mohlo hodit. Teď stačí přefiknout ten drát. To je skvělý nápad. Páni, tady je těch drátů tolik. A jaký z nich to má být? Myslím, že modrý. Mary, prosím, uhodni to. Hotovo. Co, jsme spaseni? Ach ne, ten čas běžel ještě rychleji. Ne. Tyjo, jsem celá v čokoládě. Skvělý. Jo, já taky. A kdo z nás sní více čokolády? Já vyhraju. Jednu, ještě jednu. Nenechám tě vyhrát. Tohle bylo prostě cool. No, otevíráme. O, já jsem tak šťastná. To je nový iPhone. Páně, já ho mám taky. Tohle je ten nejlepší dárek. Máme dva stejné iPhony nebo co? Nevím. Já to zkontroluju. Tyjo, tak hezky zapadá do ruky. A je v něm tolik aplikací. Akorát, proč nefungují? Tak tady něco nehraje. O, on je čokoládový. Takový jsem ještě neskoušela. Báječný. Wow, to znamená, že když ty máš čokoládový, tak já mám opravdový. Super, je čas na selfie. Ano, skvělý nápad. Úsměv. Vypál, ničíš mi fotku. Tak je to mnohem lepší. No jen počkej, moje pomsta bude sladká. Jsem tak roztomilá. A pomoc! Ach ne, můj iPhone. To si zasloužíš. To ty jsi mě vylekala. Jej, kde je můj čokoládový iPhone? Je na těsním všechno v pohodě. Ach ne, můj nový telefon. Za co? Už nebudu moc dělat krásná selfie. O, mám nápad. Mary, co chceš? Pojď, vyměníme si telefony. Super, tak jo. Dej mi svůj a ty si vezmi můj. Chelsea, co s ním je? Je rozbitý, ty jsi mě podvedla. Co, ona ještě jí můj čokoládový iPhone? Tak vrať ho, na tomhle jsme se nedomluvili. No, už zbývá malý kousek. Wow, čokoládová nabíječka. Pochybuju, že pomůže, ale můžu ji ochutnat. Tyjo, já ten iPhone můžu jíst do nekonečna. Páni, ta Mary má štěstí. Těše záviď. Báječné. Možná jsi taky opravím iPhone? Stojí to za zkoušku. Tak, bereme. A pomoc, zachraňte mě. To byl špatný nápad. Ty máš teda účes. Jsem první. Wow, moje oblíbené Kinder vejce. A ještě jich tolik. Skvělé, mám taky. Celkem 6. Co, ty taky? Kdo má čokoládové a kdo pravé? Hurá, mám štěstí, mám opravdové. Musím je rychle všechny rozbalit. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším.
Mléčná čokoláda, miluju ji. Tyjo, ještě jsou v nich M&M's. Tak to chutná dvakrát lahodněji. Tyjo, já chci taky. No jasně, když já mám svá Kinder. Jak sladce voní. Fuj, mám skutečné vejce. To je nechutné. A máš to? To není fér. Doufám, že další vajíčko už nebude takové. Bojím se to vyzkoušet. Ach ne, tady je taky žloutek. Nesnáším ho. Fuj, vypadá to hrozně. Tohle je nejhorší kolo. A mně se líbí. Vždyť Kinder Surprise je ta nejlepší mňamka na světě. Výborná čokoláda, ještě i s hračkou. Wow, čokoládová vejce, zbožňuji je. Tyjo, já chci taky sníst alespoň jednou opravdové Kinder. Chelsea, jde mi prosím ochutnat. Ne, jak bych mohla někomu dát Kinder Surprise? Jen můj. Chelsea, ty jsi tak hladová. Co dělat? A mám to, udělám si z ní srandu. Možná pak pochopí, že se musí dělat se svými kámoškami. No počkej, Chelsea. Jaký snístečka? Tenhle, to je ono. Stop, co je to za hnusnou chuť? Ale co pak, tobě se to snad nelíbí? Ach, to jsi udělala ty. No jen počkej, já ti ukážu. Ach ne, můj obličej. Je špinavé. Tvůj žert nevyšel. Fuj, no hnus. Musíš sníst všechna svá vajíčka. Ne, jen to ne. Když musím, tak musím. Ale mám lepší nápad. Pojďme si dát chvilku vaření. Co jsi zase vymyslela? Vezmeme jedno vejce. Ups. Vezmeme vejce a dáme ho na pánev. A tak to uděláme se všemi. No a budou z toho voněvá míchaná vajíčka. Páni, to vypadá chutně. Mary, můžu to zkusit? Ne, jsou jen pro mě. O, no dobrá. Nebezpečný trik. Páni, tak vysoko. Mám nápad. Na, tu máš. Ne. Je, ale moc ti to sluší. No a je po nich. Už nebudu nic dělat. Začínám. Wow, mekáč, super. Teď já. Páni, mám ho taky. Zkusím to jako první. Coca-Cola skvěle uhašuje žízeň. Co? Jak se to stalo? A chápu, mám čokoládovou kolu. Jo, miluji čokoládu. Tyjo, paráda. Wow, to jsem bombony M&M's. Čokoládová kola s M&M's, to je perfektní kombinace. Já chci taky. Tak, zkusíme to. Au. Pomoc, celá jsem promokla. Co pak, sprška z kola se ti nelíbí? To není vtipný. Jejda, jaká škoda, že jsi zůstala bez Coca-Coly. Zajímalo by mě, jestli jsou ty hranolky taky čokoládové. Ano, to je sen. Čokoládové hranolky. Tohle ještě nikdy nikdo neochutnal. Chci sníst všechny najednou. Úžasné. Mohla bych jíst navždy. Páně, i ta krabička se dá jíst. Co si děláš srandu? Zkusím to. Fuh, ty jsi mě oklamala. Není k jídlu. Tyjo, zůstala jsem bez hranolek i bez koly. Nebuď smutná, na, tady máš. Páni, děkuji moc. Jsi opravdová kamarádka. Miluji svou práci. Můžu klidně celý den sedět, nebo se učit bojovat s katanou. Budu jako želvý ninja. Dobrý den, přišel jsem ho na prohlídku jednoho vězně. Nejprve ukažte, co máte v tom kufru. Ne, takové doktory to mít nechceme, nashledanou. Ale já musím tu prohlídku provést. No, jestli mi nechcete pustit do vězení, tak budu muset vyšetřit vás. S tímto klistýrem. Sunejte si kalhoty, prosím. Víte, ne, raději běžte a zkontrolujte vězně.
Vypadá nějak divně. Tady je, doktore, koukejte na něj. Co? Jo, jasně, jo. Hrozně bolí žaludek. Zdá se, že je opravdu nemocný. No, nebudu vás rušit. Klistýr, to je osobní záležitost. Podívej, Andy, mám tvého kámoše. Doufám, že jsem nic nespletla. No, co je to on? Můj kámoš? Ne, to je kočka. A můj Jerry je... Dobrá, tak jsem to trochu popletla. Ale neboj se, přijdu znova. Přijdeš, ale teď musíš jít pryč. Jsem alergický na kočky. Neboj, vám to i někdy se správným mlékem. Hned ti dám a bude to s alergií v pohodě. Ne, injekce není nutná. Raději utíkej za kotětem, nebo se prozradí. Nějak se poradím. Teď si dám výborný obídek. Hej, odkud se to vzala kočka? Jak se sem dostala? No nic, kotě, promiň, ale musím tě vykopnout. Mazej. Mazej. Jejda, načapali nás. Dokud se nespamatuje, musíme rychle vypadnout. Hlavně si příště změnit oblek. Dobrý den, já na úklid. Pustíte mě? Ne, nejsi v tě musím zkontrolovat. Možná máš u sebe něco nebezpečného nebo nezákonného. Nebuďte směšná, já jsem jenom uklízečka. Nechcete kytkat? Páni, díky moc. Ale nemyslete se, že čokoláda je pro mě důležitější než práce. Ukažte mi, co máte v tom belíku? V tom kýblu? Nic tam není. Sakra, co mám dělat? O, mám to. Co děláte? Co mě obtěžujete? Takových jako je vám 10 na každém prstu. Nechte mě to uklidit. Co se to tu děje? Dobrá, běžte. Aspoň to tu bude čistší. Hurá, dík. Andy, mám dvě kámoše. Našel jsem všechny tři? Tři, ale on je jenom jeden. To nemůže být pravda. Našel jsem celé tři zlaté rybky. Rybky? Kdo nazývá ryby miláčkami a kamarádami? To není on, můj Jerry. Ne, ticho, policistka jde. Ty ryby. Mám je schovat? Nebo co s nima mám dělat? Kam je mám dát? Jo, jasně, do záchodu. Je tam voda, což znamená, že budou živé a bezpečí. Snad nic nedojde. Co se to tu děje? Proč je všechna voda na podlaze? Proč jste přišla? Chystám se jít na velkou. O, tak to musíme na lahavě opustit budovu. Doufám, že Jay najde mého Jerryho. Bez něj se cítím opravdu špatně. Můj pejsek mi moc chybí. Doufám, že se má fajn. Ahoj, jmenuji se James. A přišel jsem zkontrolovat vaši techniku. Tady, můj kufr. Prohladěte ho. Všechno se zdá být v pohodě a můžu tě pustit. Běž, ale počkej, stop. Nemohl bys se pro začátek podívat na moji židli? Rozbila se mi. Nemůžu nejnormálně sedět. Židle? Ano, to se stává často. Všechno jednoduché. Vezmeme běžnou lepící pásku. A je to. Pásku? Ano. No běžte. Zase ze zhora poslali toho nejlevnějšího řemeslníka. No tak pojďte. Zrovna tu máme problém se světlem. Nope. Mohl bys zašroubovat tu žárovku? Hey! Jasně, to je maličkost. Ok. Teď musím vymyslet, jak se dostat k Endymu. Mám to. Stačí vykopat obrovskou díru ve zdi. A pomůže mi s tím kladivo. Ty zdi ve vězení jsou silnější než kdykoliv jinde. No nic, ještě mám mrtačku. Co to je, sakra? Vypadá to, že se budu muset jít něco silnějšího. A teď to určitě půjde. Co se to tam děje? Nic, měním tu žárovku. Konečně Andy uvidí svého kamaráda. Kde je můj Jerry? Do takové díry se rozhodně nevejde. Cože? Krysa? Co se stalo? Odkud se to vzala krysa? Je. Dokud není pozdě, musí vypadnout.
Dobrý večer, chytila jsem nebezpečného zločince. Je to Fredka Loupežník. Hey. Musíme ho hrát do cely. Páni, všichni ho hledají už moc dlouho. Okay. No tak, cely jsou tam. Kde je můj banán? Co se to tam děje? Jane, přinesla jsi mi kamaráda. Ano, tady je. Na co jsi rád? Jerry? Ale ty to je Fredka. Je strašidelná. Tohle není můj Jerry. Už je to nebaví, chudák já. Tak, co se tu děje? Minutku. Vy nejste policajt. Musím proti tebe zakročit. A kde jsou mý zbraně? Zdá se, že tenhle zloděj v krádežích opravdový mistr. Co je to? To nebylo pěkné. Musíme jít, promiňte, my se odskočíme. Stůjte, já vás dostanu. Ne, nedohodníš nás, nenecháme se chytit. Víš co? Za toho ti nedám žádné jídlo. No, tady máš banán, budeš ho jíst celý den. Dobrou chuť. Pusťte mě, přinesl jsem jídlo pro vězně. Doufám, že to nemáte žádná zvířata. No, jsme tu nedávno potíše s jednou Fredkou. Ale prosím vás, co by tam mohlo být za zvíře? To by bylo. No to ano, a dáte mi něco? Já mám takový hlad. Jistě, dejte si. Díky. Konečně se normálně najím. Tak, a odkud je tu ta srst? Myslím, že vím odkud. Andy, to jsem já, Jane. Mám tvého kámoše. Fakt, konečně. Už mi nebavilo čekat. Trvalo mi 2 hodiny, než jsem ho chytila. Je tak rychlý a hbitý. Ale tohle není můj kamarád, je to králík. Ticho, policistka. A chápu, to vy. A opět se svými zvířety. Co, jakými zvířety? Pod poklicí, oni jsou tam. Ale to ne, nic tu není. To nemůže být, něco tam určitě je. Na těch křídlech jsem měla srst. Vidíte, nic tu není, to se vám zdálo. Zdálo? Ne, najdu to. Vím, že to někde schováváš. Co? Já jsem nic neviděl. Prostě mi dal jen jídlo. Králík je pašáček. Stihl se schovat pod čepici. Stůj, kam jdeš? Víte, jak Andy muž, jsem jeho žena. Máme rodinu a malé děťátko. Můžu jít k němu? Chybí nám. Máte dítě? Jistě, pojďte. Andy, ahoj, to jsem zase já. A zdá se, že tentokrát fakt mám Jerryho. Proč jsem si kohneč, že to je pes? Jerry, konečně jsi se mnou. Ty jsi mi tak chyběl. Pojď ke mně. Hned. O, nevejde se tam. A chytni ho, on utíká. Miluju párky. Co se zase stalo? Proč se naše stanice proměnila v zoologickou zahradu? Hej, pejsku, kam ses vydal? A zabije mě, pomoc, byla jsem napadena. Vypadá to jako šance pustit Andyho na svobodu. A tady jsou klíče. Můžeš je pustit ven? Jo, hned, budeš na svobodě. Stačí nám vybrat ten správný klíč. Myslím, že vím, jak ho uklidnit. Nechceš párek? Věděla jsem, že ho budeš štít. A teď mazej. Taky se posedíš. Tak, tak, a vy tu děláte co? Nic vlastně, prostě jen stojím. Tak, kamaráde, budeš se s páníčkem. Budete sedět spolu. Hurá, Jerry, konečně jsme spolu. A já můžu jít domů. Ne, udělal jsem nám tu z věznice zoologickou. Za to ani tebe neuškodí si trochu posadět. Teď
Ještě už se rozhodněte, nebudete nudit. A jedu na oběd. No a je to. Páni, tady je to skvělý. Chci být první, kdo se podívá. Wow, kdo to surprise. A co máš ty? Kouknem se. Mám to samý, to je divný. Souhlasím, je to podozřelé. Jedna věc mě ale těší, a vy máme štěstí. Milou čokoláda vajíčka. Podle mě je to nejlepší desert vůbec. Hej, daj pozor, kam házíš ty odpadky, Suzy. Všechno to lítá na mě. Promiň, nechala jsem se moc unést. Nemůžu čekat, až to ochutnám. Wow, jsou tam bombony. Musím si je rychle nasypat do pusy. Bože, ty jsou tak dobrý. Dokonalá kombinace čokolády s čokoládou. Chci víc. Páni, a v tomhle vajíčku je želé. Ty mám ráda. Pokaždé je to nějaké nové překvapení. Skvělý. Škoda, že nechápeš, o čem mluvím. A co je v tomhle? A ty mi se tím neobtěžuj, chci si to užít. Páni, čokoláda bombonky. Ta překvapka jsou čím dál tím lepší. Na co se díváš? Vrni se na svá vajíčka. Máš pravdu, jinak se bych to udělala. Fuj, co to je? Skutečné syrové vejce. To jsem nečekala. Myslíš, že to všechno? To ne. Je to všechno. Doufám, že tady něco jiného. Už to nechci zažít. Ale ne, znova. To je nechutný hnus. Neznáší vajíčka. No chápu. Někteří lidé mají prostě velkou smůlu. Podívej, jemnou barku bombónu. Že je to super? Mimochodem, co jsem vymyslela? Může vyhodit a chytit do pusy. Moc pohodlné. Dej mi taky. Au, to bolí. Má si prostě říct ne. A neškádle mě, není to vtipný. Myslím, že jim jak se Suzy pomstít. Musím dělat skutečné vejce. Vidíme tvých očích závist. Měla by se uklidnit. Co to je? Vůbec se vypadá jako čokoláda. Fuj, to je hnus, to jsi byla ty. Proč na mě plivla, Suzy? Fuj. To není všechno, to máš, dej si. A víš, mě to nevadí. Mám jeden skvělý plán. Myslím, že tenhle outfit mi opravdu sluší. Nechápu, co tím myslíš. Uvěří vynikající míchaná vajíčka. Taková, že budeš ještě závidět. To je vůně, že je to skvělý. Jdi pryč, Suzy, nic ti nedám. Nevěděl jsem, že bych to chcela vařit. Ale obávám se, že to stejně nebudeš moc ochutnat. Já tomu zabráním. Co to děláš, Suzy? O ne, vejce mi skončila na obličeji. A tady jsou nové várky. Pojďme se s tím, kdo začne. Je, já to budu, páni. Wow, lahev koli. Ty máš štěstí. Podívám se, co mám já. Taky kolo, úžasný. Myslím, že na svých to lahví je čokoládová. Divný, nemůžu otevřít. Možná to půjde zubama. Páni, je to čokoláda. To mám štěstí. Úžasný. Možná i mám čokoládovou. Ne, je to obyčejná kola. Ale to neznamená, že je horší. A možná mi hlavě něco je? Je prázdná. To není fér. Hurá, ta česní čokoláda. O tom jsem snila. Báječná chuť. Nemůžu přestat. Škoda, že dobré věci tak rychle končí. Měla by se svědět, Suzy. Měla by se sumít. Páni, mám na sobě spoustu čokolády. Můžu to všechno sníst. Co to děláš? To není hezký. Mně je to jedno. Hlavně, že mi to chutná. No, nemůžu se dostat k nosu. Tak to je lepší. Bravo, Suzy. Úplně jsem zapomněla na láhev. Můžu ji taky sníst, protože je z čokolády. Jo, je z čokolády, to je vynikající. Nepřesr, dokud ji nesním. Nech na aspoň kousek. Chci ji ochutnat. Už se mi zbíhají sliny. Co chceš? Ani mi to nepros. To na mě nehraje. My jsme kamarádky. Dobrá, ještě že mám kolu. Dej mi taky, prosím. Máš pravdu, proč ne? Podívej, něco v tom je. Kde? Tady, hlupačko. Napálala jsem tě. To není fér, to nemůžeš. Myslíš si, že to jen tak projde? To teda ne. Mám tu mentosky. Ty se mi teďka moc hodí.
všichni víme, co se stane, když je dám do koli. Ty jo, podívej, co to tam je. Hlavně se nech rozptylovat, mám tu do práce důležitou věc. Tak a je to hotovo. Suzy nic tam není. Co se to děje? Proč mi klasá garonu do obličeje? Ale ne, situace se jimka kontrole. Pokračujem, s radostí. Nemůžu věřit svým očím, to je čili paprika. To jsem taky nečekala, tak začni. No já ne, ty. Odmítám to jíst, takže hodně štěstí. Dobrá, že tam trvá, až začnu první. Ty, to mi chutná. Jo, je to čokoláda, já to mám štěstí. Bala jsem se zbytečně. Počkat, takže opravdu papriku? Jen to ne. Kroj se s tou nemůže podělit, protože je moc malá. Tak, poslední kousek. Bylo to moc dobrý. A teď ty, šup šup. Ale já se bojím, nesnáším ostré. Proč si po mně hodila tu papriku? Jen jsem tě chtěla trochu vyděsit. Já se i tak bojím, nenad mě to jíst. No, nech toho, dělej, nestrácej čas. Máš pravdu, bude lepší to mít trochu za sebou. Drž mi palce. Není vůbec co ztráty, jo? Dokud se mi chutná. Hotovo. Hej, trefla jsi mi do čela. Ale ne, cítím ostré. Vypadá to, že to někdo dělal koupené závěry. Myslím, že to chce více ohně. Tady, napij se. Díky, voda mi pomůže. Ale ne, to není voda, to je ta maska. Zase se mě oklamala. Pomoc, letím do vesmíru. Páni, tady je to krásné. Ale nějak se necítím. Příjemný let, Suzy. Jen to ne. Já teďka spadnu. Pomoc. Můžu havarovat. Ty se mě srazila. Promiň, já nechtěla.